Dneska taky Silvestr. A to znamená spousta ohňostrojů, rachejtlí, petard a taky alkoholu. Samozřejmě jenom pokud vám bylo více jak 18+, pokud ne, tak zůstaňte u Jusíku. Já jsem tento rok ve videích odpaloval spoustu ohňostrojů, petard a dělal spoustu ostatních kravin a přiznávám se, občas mohly vypadat dost nebezpečně. Ale řídím se pravidlem, dělám to já, aby vy jste nemuseli. Nebudu vám tady rozhodně rozbolovat, abyste neodpalovali ohňostroj nebo petardy nebo cokoliv jiného, protože ve finále já to dělám taky, ale pokud se rozhodnete tenhle ten rok něco odpálit, tak prosím, dávejte si pozor, ať se vám nic nestane a neskazíte si hnedka začátek nového roku. Protože víme, co se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. A být po celý rok bez ruky je fakt blbý, jo? No nic, tak hodně štěstí.